Well, I have many, many literary heroes, but my favorite hero is one I created myself. He is the character in my novel, Third Wish. His name is Alexander Xennopuldakiis, which is Greek, but everybody calls him Aleko. And he is, oh, now maybe 90, but when I wrote about him, he was 80. But he was my hero is because he lived the life that I wanted to live when I was an old man. And I'm not an old man yet, but I have a model for the future when I become an old man, and I created that model. He's a man who has a very open mind and very creative mind, and he always wants to learn something new. So at this stage of my own life, I began learning tango dancing. And Aleko would have taken up tango dancing too. He just did not have time to finish. Jakože jsem se nad tím opravdu upřímně zamyslela, protože jsem věděla, že budu odpovídat tady na tu otázku, tak jsem se rozhodla zvolit hrdinku z dětství, z dětské knížky, která ale není jenom tak docela dětská. Myslím si, že je možný číst ji napříč všemi generacemi. A je to děvčátko Momo z knihy Michaela Endeho Děvčátko Momo a Ukradený čas, ke který jsem se shodou okolností zrovna nedávno dostala znova, díky svým neteřím. A to je taková kniha, která si myslím, že je víc moudrá, než jsem vůbec kdy dřív tušila ve chvíli, kdy jsem se s ní setkala poprvé, protože to je vlastně kniha, která je o tom, jak málo času trávíme s těma, který milujeme, a jak málo času trávíme činnostma, který nás dělají šťastnýma, a to si myslím, že zrovna v dnešní době je poměrně zásadní téma. A děvčátko Momo je vlastně velká hrdinka. Ona na začátku té knihy říká, že jí je 100, ale nikdo neví, odkud přišla a kolik jí vlastně je. Vypadá jako malá holčička a má takovou neuvěřitelnou vlastnost, že všechno okolo ní se vždycky, ať se děje cokoliv, jakýkoliv konflikt, tak se vždycky během chvilinky, co ona přijde, dá všechno do pořádku. A vlastně je to tím, že ona umí naslouchat. Že děvčátko Momo prostě poslouchá ty, který žijou okolo ní. A tím se stane, že se všechny sváry nějakým způsobem utiší v lásce, a tak jakoby mám pocit, že to je vlastně jako největší hrdinka, s jakou jsem se za život během toho, co čtu, setkala. Můj oblíbený literární hrdina z doby teda četby v dospělosti je alter ego Charlese Bukowského, Henry Chinaski, protože ten mi otevřel v těch povídkách a románech úplně jiné obzory, že jako děcko jsem si myslel, že literární hrdina musí být kladný, ale Bukowski mě přesvědčil o tom, že i tak záporná postava, jako je Chinaski, který prostě že jenom tím životem proplouvá, je to jakoby takový skákač z postele do postele, nemakačenko, hajzl, hlavně je to jakoby alkoholik a lenoch a rváč, tak prostě jsem zjistil, že i takhle negativní postava může být sympatická a vlastně tím, že je tak opravdová, že nikomu nepoklonkuje, je na tom světě sama za sebe, tak jsem si ji začal vážit mnohem víc než opravdových hrdinů, kteří jdou někam jako s mečem, a nebo s kravatou, a nebo s laptopem, a nebo s mikrofonem. Prostě to je fakt jako chlapík, který mě zaujal hodně. Takže když jsem si to potom tak zpětně uvědomil, tak já jsem byl v podstatě asi jako ten Henry Chinaski vyprahlý jako ten strom a vždycky, když jsem se prostě přečetl nějakou tu povídkovou knížku od Bukovského, tak jsem jako zezelenal. Postava, která mě doprovází, je postava Pipi Dlouhé punčochy, což je strašně zajímavé v životě čtenáře, že ho ovlivní postavy, se kterými se setkal v určitém věku. Když je nepotká v určitém věku, tak ho navždy minou. A postava Pipi Dlouhé punčochy je podle mě postava pro každou věkovou kategorii, protože to je postava, ve které se autorce podařilo způsobem nebývalým vytvořit metaforu života, jak tím máme žít všichni. To znamená nepřebírat myšlenková kliše, nepřebírat představy o tom, jak správně máme žít život, ale máme si ten život osát sami a dívat se na něj jinak a plně a šťavnatě. A Pipi Dlouhá punčocha je velice vnímavá vůči svému okolí, ale zároveň si nenechá zničit ten svůj prostor. A druhá postava, která mě velice ovlivnila, je moje postava, která se zrodila v mojí hlavě, která se ode mne odpoutala, a to je postava Gity Lauschmannové. A po ní jsem byla hodně vnitřně poničená, takže po těch 3 letech jsem se pomalu už podepisovala jako Gita Lauschmannová a říkala jsem si, už patří světu, ať se to vybojuje sama, ať se kolem ní hádají nebo jí milují, ale ona jako kdyby se na mě přilepila a neustále otázky, témata se k ní vracejí. Takže já tu Gitu Lauschmannovou od sebe odháním a odháním ji tím způsobem, že píšu další knihy na jiná témata, ale v těch tématech se odráží problémy, které jsem nedořešila právě u té Gity. Takže v mé hlavě se za ruku drží Pipi Dlouhá punčocha a Gita Lauschmannová a musím říct, že to je báječná společnost. Takže co se týče mých oblíbených literárních postaviček, tak si vzpomínám na takové 2 oblasti. Jedna je z mládí, tak tam jsem vyrůstal hodně s Tintinem a s Ronjou, dcerou loupežníka a takovýhlema většinou těma zlobivějšíma postavičkama. No a z těch takových těch serióznějších literárních postav mám rád hodně příběhy ze Starého zákona, tam mám rád asi nejvíc Daniela a Josefa. Mám taky hodně rád paradoxně knihu Job. Potom pochopitelně Gilgameše, to je věc, který se rád vracím k jeho zvířecímu druhu Enkidu. Mám ale rád i moderní postavy z fantazie, mám rád Vězný války, takový rytíře moderních dob, a to je knížka, ke které jsem se dostal skrze film například. Takže sleduju ty staré pohádky, ale koneckonců sleduju i pohádky soudobí. Jedna z takových hezkých pohádek pro dospělé je třeba Ekonomie, kterou se žije. Tak jo, tak to. No, tak začni, ne? Nebo něco řekni, nebo... No, tak kdo byl tvůj hrdina vlastně, literární? No, tyhle... Hanťa třeba, Hanťu jsem měl rád. Hanťa? No, odhrabala prostě ty papírny, to podzemí, to, že je proti svý vůli vzdělám, to se mi vždycky jako líbilo, to jsem četl možná 3krát tu knížku už. A je to prostě jako pozorovatel toho, co se děje kolem, no. To se mi líbilo. Takže ty máš rád ty hrdiny, co tak jen tak pozorujou a... No, protože se do nich obtiskuje to okolí, no. To je takový jako houby to jsou, ty, to jsou takový násosky. Yes. On teda ještě jako chlastal, takže jako všechno sedí jako dohromady, no. No jasně, tak to bylo. A tebe nebavil, jo? Nebo... To mě bavil. No já jsem byl vždycky spíš na takové ty dobrodružné věci, že jo. Banditi, kovboji, indiáni a z těch českých, tak jako se mi líbily hodně Rychlý šípy. Ale ještě jako, ale z toho takové ty stínadla, víš, jakože, protože jsem taky vyrůstal v takovým jako starém městě v Jeseníku, které se tak jako rozpadalo a bouralo postupně. A vlastně jsme si tam na těch dvorcích takhle hráli jako na široká, na bonty a na tak honili jsme tam prostě. Takže to je oblíbená postava je stínadla, jo? Takže jako přes Hanťu k Alojzovi Néblovi si došel, jo? No, já mám pocit, že ta postava má jakoby nějaký rysy, jo? No, takže takový pozorovatel hanťovský, ten jazyk, ten Hrabal mě inspiroval hodně pro psaní určitě. Bych to tam cítil, bych tam jako osobně, nějakou linku bych tam jako cítil. s ním, no. No, tak já mám zase toho němýho rád, že jo, z toho našeho příběhu komiksového. A ten němý je zase takový tajemný, ten mstitel, ten chlapík, co přijde a nikdo neví proč, co se děje a vlastně nemluví a je takový jako spíš akční, že jo. Asi jo, asi to tak nějak jsme se asi měli potkat, no, s těma našima hrdinama. No.